Vítejte u našeho třetího projektu, který máme v rámci rubriky Tiskneme 3D našeho modelového magazínu, a tím je RC Bulldozer, který jsme si našli na Thinkiverse. To si povíme za chvíli, nyní si ještě řekneme, co nás čeká. Kromě toho, kde jsme projekt našli, jak jsme ho zpracovali, jak jsme ho tiskli a co z toho vylezlo, si samozřejmě ukážeme zrychleně i to, jak jsme tento model dali dokupy. A nyní už mě jenom čeká to, abych jako vždy řekl našim čtenářům a divákům, nakolik nás tento projekt vyšel. Budu-li vycházet zase jako vždy z nákladů na materiál a elektřinu, pominuli náklady na nákup tiskárny, tak tento model, nebo respektive všechny ty dílky jsme tiskli zhruba 17,5 hodiny. Byly to celkem 4 várky, což za chvíli uvidíte. To znamená, že jsme spotřebovali okolo 4 korun za elektřinu. Všechny dílky potom vážily 121 gramů, což zase vychází okolo 66 korun za materiál. Takže materiálově a elektřinou jsme se vešli do 70 korun. Potom jsme samozřejmě ale potřebovali už dražší položky, a to byly serva, potom také vteřinové lepidlo a aktivátor. Serva se dají, 9-gramová serva se dají v průměru se na to okolo 120 korun, to znamená, to máme 360 korun, vteřinové lepidlo střední okolo 50 koruny, aktivátor, který vám pomůže urychlit si tu stavbu, stojí okolo 100 koruny, takže jestli dobře počítám, tak je to dohromady 510 korun, plus potom nějaké dva kusy šroubů a matice M6, to je v řádech korun, takže jestli to dobře spočítám, do 600 korun se vyjde tento náš RC model Bulldozeru. Přeji pěkné podívání a brzy se těším u dalšího projektu. Projekt jsme si našli opět na databázi Thinkiverse. Jak vidíte, jde o projekt 16234 od Krasitityho z ledna 2012. V době, kdy my jsme si ten projekt vybrali, tak tady ty popisy, instrukce tady vůbec nebyly. Chyběly, takže nevěděli jsme, proto to také v textu toho článku píšeme, co použít, jaké vybavení a podobně. Věděli jsme samozřejmě, že se to bude tisknout z PLA, to znamená, našli jsme si projekt, potom jsme se podívali na všechny ty jednotlivé součástky, jak vidíte, jich opravdu hodně. To znamená, bez nějakého návodu se v tom orientovat bylo relativně složité. Stáhli jsme si projekty nebo STL soubory jednotlivých těch dílků a pustili jsme se do přípravy podkladů. Ve Sliceru jsme si tedy naimportovali jednotlivé ty díly. My už to tady máme před sebou trošičku více naskládané, aby jsme nemuseli tisknout každou součástku zvlášť. Ono zvláště, když si vemete, tak právě třeba ty pásy se skládají ze 44 dílků, takže by bylo docela nepraktické, abychom tiskli všechny ty dílky po jednom. Takže my jsme si to tady vyskládali. Bulldozer jsme tiskli dvoubarevně, takže tady ta várka byla v šedivé barvě. Jak vidíte, máme zde tedy dílky toho pásu, zde máme držák radlice a ještě zde máme přední masku chladiče. To je várka číslo 1. Dále jsme tedy měli várku číslo 2. Ta zase oproti tomu původnímu obsahovala... Aha, teď musíme smazat várku číslo 1, pardon. Várku číslo 2, zde jsme tiskli červenou barvou, máme zde už tu radlici samotnou, bočnice toho buldozéru, kola, toto je dolní vlastně, která se potom instaluje tady z boku, výstuž, a tohle je zadní okénko. A ještě bychom si mohli podívat na další várku. To byla várka číslo 3, to je zadní výplň, držák baterií, a toto je lože vlastně taktéž toho buldozéru. A poslední várkou, kterou jsme tiskli, byla várka číslo 4, a to je už potom střecha, a potom jsou tady tyhle ty malé piny, které jsme ve výsledku skoro nevyužili, takže to je pouze na vás, jestli si je natisnete nebo ne. Ono ve výsledku to nebude mít žádný až tak velký vliv na dobu toho tisku a spotřebu materiálu, protože jsou opravdu titěrné, což je vidět i na videu. Dále a
Tiskli jsme z materiálu PLA, což je vidět přesně zde, na kvalitu normál, vyexportovali jsme do G-Codu a tiskli jsme. Všechny součásti našeho buldozéru budoucího máme vytištěné, alespoň doufám, protože samozřejmě návod, jak se stavit ten buldozer na internetu, nenajdete. Takže my jsme se snažili vytisknout všechny díly tak, jak jsme našli dostupné informace. To znamená, máme tady dílečky pásů. Tady jsme si udělali ještě dva náhradní, kdyby náhodou. Musím říct, že tyhle ty dílečky do sebe vůbec nezapadají. A za chvíli se na to podíváme. Zde máme radlici, ta je takhle hezky rozkousaná. Má tam takový vroubkování, kde jsem se možná i říznul. Držák radlice, tohle je čelo toho buldozéru, kapota, přední okno, držák baterií a tohle je čelní držáček sem dolů. Pak zde máme zadní díl toho buldozéru, střechu. Dalšími součástmi jsou samozřejmě kola, která budou pohánět ty pásy a ještě tyto čepy. Tyto čepy zatím ještě nevím, k čemu budou sloužit, jak říkám, není tam návod, takže samozřejmě člověk může odhadovat, ale určitě se dají použít k přidržení tohoto nosníku radlice do boku toho buldozéru. Musím říct, že jsou velice křehké a proto jich máme tolik. Věřím, že každý z vás ví, že pásy jsou tvořeny dílky. Ty jednotlivé dílky jsou k sobě propojeny nějakými osičkami a důležitá je jejich výsledná funkčnost, jejich výsledná ohebnost, aby se tedy mohly točit na těch ozubených kolech. Ty jednotlivé dílky, které tady máme, vytištěné pro náš projekt, jsou relativně titěrné, i tak se ale docela dobře podařilo vytisknout ty dírky pro prostrčení osiček, což je potěšující zpráva. Osičky samozřejmě jsme netiskli, protože ani nejsou v tom projektu. Bylo by to v podstatě nerealizovatelné vytisknout nějakou válcovitou věc průměru zhruba 2 mm. To opravdu jako a ještě ke všemu na výšku, to fakt je nerealizovatelné, takže nám nezbyde nic jiného, než tu osičku si vyrobit po domácku nějakého drátku odpovídajícího průměru. Co nás ale nemile překvapilo, byla ta skutečnost, že ty jednotlivé dílky do sebe nejdou. Je to asi dáno teplnou roztažností těch materiálů, protože jinak si to vysvětlit neumím. Když si vezmu, tak my jsme ve sliceru vzali jeden dílek a ten jsme duplikovali. Duplikovali jsme jich až celkem 44, to je počet, který byl uveden v komentářích u tohoto projektu jako postačující pro tvorbu těch dvou pásů. A to znamená, ať jsme tiskli všechny dílky stejné, tak ve výsledku je nereálné k sobě v podstatě dát. Bude to znamenat zbroušení nebo upilování tady těch hran toho dílku, abychom byli schopni je dát k sobě, aby tam byla dostatečná vůle pro tu dobrou pohyblivost. A vzhledem k tomu počtu těch 44 dílků to asi nebude na chvíli. Další věcí, která potom nás nemile překvapila, je u těch kol náhonů, která máme, respektive kol, na kterých se budou točit ty jednotlivé díly pásů, tak samozřejmě i zde tyhle ty styčné plochy, nebo respektive ty výčnělky, které mají vést ten pás, jsou větší, já nevím, jestli se to podaří mi nějak takhle tady naaranžovat, jsou větší, než je ta díra uvnitř toho jednotlivého dílku pásu. Takže uvidíme, jestli vůbec ta funkčnost bude udělána. Já se ještě pokusím tady k sobě dát nějaké dva dílky, jestli se mi to aspoň trošičku podařilo. Tak, a zkusíme, jestli vůbec budou funkční. No. Vypadá to zajímavě, se přiznám, Bůh ví, jestli to nakonec bude funkční nebo ne, protože tohle už je trošičku na hraně, ale jak to tak vypadá, tak nám ty dílky, alespoň ty díry, jakž tak sedí na rozteče těchto nahánějících čepů, jestli to tak můžu nazvat.
Takže uvidíme. Uvidíme, všechno se to odzkouší, až to bude jezdit. My samozřejmě nevíme, co je příčinou, jestli je to špatně vytvořený kód toho daného projektu, třeba tohohle toho kolečka. Vzhledem k tomu, že my jsme si našli projekt, který má u sebe i video funkčního RC Bulldozeru, to znamená, vybrali jsme si projekt, který opravdu existuje a není to jenom vize nějakého tvůrce, ale je to postaveno jako funkční, tak se domnívám, že ten autor mohl třeba zmenšit některé ty rozměry, například u těch dílků, tady by stačilo ubrat desetinu milimetrů, dvě desetiny milimetrů, větší vůle by tomu pásu vůbec nevadila, takže to je detail, který možná je způsoben i tiskárnou. To opravdu nemůžeme vědět, je dost možný, že kdybychom tisky na jiné tiskárně, tak to problém třeba nebude, těžko říct. Uvidíme, jak to celé bude fungovat. Nyní nás teda čeká celkem hodně práce na to, abychom zprovoznili náš RC Bulldozer.